Chtěli byste si jednoduše ve SketchUpu udělat kusovní nářezový plán nějakého nábytku? Konkrétně si to můžeme ukázat třeba na téhle skřínce. Není to nic těžkého, stačí použít tenhle plugin, který je zcela zdarma. A jak vidíte, tady máme hnedka kusovník a zde si ho vygeneruju tady z téhle označené skřínky. A v tuhle chvíli už mám seznam všech dílců, seznam dokonce hran, seznam i nějakého kování. A zde je vlastně i deska a tady stačí kliknout na nářezový plán. A takhle jednoduše nám to vytvořilo nářezový plán nějakého jasanu, ale to není úplně to podstatný. Spíš jenom tady demonstruji tu jednoduchost a snadnost. Takže takhle jednoduše je možné si vytvořit ten nářezový plán. Ještě jednou, je to pomocí tady tohohle pluginu. Ten plugin je možné získat zdarma tady na téhle stránce. Já to tady pěkně smažu. A v podstatě se jedná o stránku extensionsketchup.com, kde napíšete tady do toho hledání open cut list. Vyskočí vám ten samotný plugin a ten si, jak vidíte, je zdarma a ten si nainstalujete do SketchUpu. Já při tom samotným studování, jak s tím pluginem OpenCut list pracovat, jsem vytvořil návod a ten návod jsem uložil do PDF. Takhle to vlastně vypadá, ten samotný návod. A tady máme i nějaký obsah, v podstatě ten návod, jak vidíte, má zhruba 56 stránek a je tam v podstatě takový ten základ nebo základní kostra, jak s tím pluginem pracovat, abyste si to ulehčili co nejvíc. A když se společně podíváme, co v tom návodu teda najdeme, ještě musím říct, že ten plugin se samozřejmě dál vyvíjí, takže já jsem to tvořil pro verzi 2, jak tady vidíme, a ta verze 2 už je možná, nebo ten OpenCut list už je možné si přepnout do českého prostředí. A tím jenom chci říct, že když potom vyjde, bude postupně vycházet vyšší a vyšší verze, tak ta zase toho bude umět daleko víc. Jsou tam teďka už slíbené další novinky, co jsem se o tom pídil. Ale nicméně, jak tady, co vlastně pomocí tady té příručky je možné získat, nebo jak se s tím pluginem potom jednoduše naučit, tak je, že jak si vlastně vytvořit ten dílec v tom SketchUpu, aby byl vidět pro ten kusovník, jak už tady vidíte, ten název napovídá, že to vlastně musí být komponent, nebo také, jak vlastně vytvořit ten kusovník, kde konkrétně kliknout, dále jak vytvořit vlastně materiál pro v podstatě potom ten nářezový plán, dále přiřazení materiálu pro jednotlivé dílce, dále jak si zahranovat, jak vidíme, ty jednotlivé dílce, a dále potom je tady krok za krokem už jednou zmiňovaný nářezový plán, dále jak pracovat s kusovníkem a pak jsou tady nějaké důležité informace, které je potřeba vědět a to nám vlastně usnadní práci. Takže pokud byste chtěli vědět to know-how a ulehčit si to a tvořit si ty kusovníky a nářezový plány ve SketchUpu, tak tahle příručka je k dispozici. A pokud ji chcete získat, tak dole pod tímhle videem je objednávkový formulář a stačí ho vyplnit a kliknout na chci získat tuhle příručku.